Naším dnešním hostem je zakladatel studentského spolku Cesta úspěšných a student navazujícího magisterského studia Fakulty podnikohospodářské Jan Skryja. Vítám tě, Honzo, u nás. Ahoj, Míšo. A ze začátku zcela obecně, poděl se s námi o tom, jak je vlastně snadné, nebo naopak nesnadné založit studentský spolek u nás na škole. No, konkrétně Vysoká škola ekonomická, já jsem maximálně spokojený, protože i podle toho, co jsem slyšel, tak to prostředí tady je nejproaktivnější, zvedení školy, ty možnosti, které tady jsou. Takže i to založení spolku je poměrně jednoduché, těch spolků je tady hodně, potom jde samozřejmě o kvalitu toho spolku jako takového. A není to na škodu, že jich je právě hodně? Já jsem toto nikdy nějak jako neřešil, nikdy jsem se tím nesnažil nějak zabývat. Já věřím tomu, že je důležité, aby tam byla hlavně ta kvalita. Aby ty spolky se odlišily tím, že budou dělat něco, co je hodně unikátní pro ně a dělali to kvalitně a dlouhodobě. A čím je teda tvůj spolek unikátní? Představ ho. Cesta úspěšných se hodně zabývá osobním rozvojem, a to nejenom z hlediska psychologie, z hlediska osobnostního rozvoje, ale taky takové ty základní dovednosti v oblasti podnikání, marketingu a dalších různých oborů, které můžou pomoct každému člověku, ať je to právník, vědec, student školy, v tom, aby se posunul blíž k jeho cíli, ať ten cíl znamená cokoliv. To je vlastně hlavní pointou toho projektu. A proč právě název Cesta úspěšných? Není to trochu populistické? To asi záleží na tom, co si představuješ pod slovem populismus. Pro mě populismus je nějaké často třeba slepé gesto vůči lidem, které nesouvisí s tím, co dělá. Nebo třeba může být falešné, nebo může mít jakoby jiný prospěch. Dobře, tak jinak, kdo je pro tebe úspěšným člověkem? No, asi je to jako obor od oboru. Mezi sportovci to může být třeba Usain Bolt, Tiger Woods, kteří jsou úspěšní díky tomu, že využili nějaký talent, ale úspěšný člověk může být třeba máma, což o čem se teď hodně mluví, která prostě vychovala syna nebo dceru a je vlastně šťastná z toho, jak se mu daří, je svobodný, dokáže mít kontrolu nad vlastním životem. To je taky úspěšný člověk. Ten úspěch má každý definovaný trochu jinak. Dobře, takže náplní vašeho spolku hlavně, jestli to říkám správně, je teda zprostředkovat vlastně studentům setkání s nějakými kapacitami, s lidmi, kteří jsou podle vás úspěšní. A samozřejmě chodit na přednášky a poslouchat osudy ostatních je věc jedna, ale co děláte právě proto, aby u těch slov, aby nezůstalo jenom u slov vlastně? Ono je to věc, se kterou se potýkáme často, protože je tady hodně lidí, kteří říkají, že je to vlastně celé k ničemu. Že to tomu člověku nepomůže, že buď se s tím narodila, má to v sobě, anebo nic jiného neudělá, ani z jiného dělat nemůže. A ti lidi mají vlastně pravdu. Protože představa toho, že někdo přijde na jednu přednášku a najednou se změní jeho život, to je jakoby dost scestné. To je něco, co je tak trošku mimo. Cílem Cesty úspěšných je vytvořit trochu jiné odlišné prostředí. Ono to funguje tak, že ti lidi jsou do dneška v nějakém prostředí. Může za to výchova, média, ten tlak a často je to jako hodně negativní. Často to omezuje nějaké možnosti, nějakou seberealizaci. A mělo by existovat prostředí, které těm lidem umožní, aby dlouhodobě byli v trošku jiné atmosféře, aby měli jiné možnosti, jiné znalosti, aby se naopak ten potenciál odemykal. To neznamená, že budou hned úspěšní, nebo třeba za měsíc, za rok, u každého to bude jiná doba. Ale já věřím, že tím prostředím dlouhodobě může být cesta úspěšných. To je vlastně vize projektu. Já tomu rozumím, co když se tam jakoby nemá co odemknout, když prostě třeba ten úspěch jakoby vrozený není, ten člověk to tam nemá a pořád chodí na ty přednášky a pořád teda úspěšný není. Já věřím tomu, že nejdůležitější věc je změnit primárně to prostředí. To znamená, ve chvíli, kdy já jsem dlouhodobě vedený nějakými stereotypy, ať už v rodině, nebo v prostřednictvím médií, prostřednictvím toho, co dneska nasávám, tak je v první řadě potřeba to prostředí změnit reálně. A to Cesta úspěšných dneska umožňuje. Ten druhý krok je to, o čem mluvíš ty, a to je nějaká akce. To je pravda, že to my dneska úplně ovlivnit nemůžeme. My dneska nemůžeme ty lidi vyburcovat tomu, aby něco dělali, ale můžeme k tomu alespoň částečně přispět právě tou změnou prostředí. Tak já bych se teďko přiklonila víc těm hostům, kteří mě rozhodně zajímají. Mě třeba zajímá, který host byl nejobtížnější jakoby na sehnání v nějakým způsobem dostat, anebo který je takový ten, který si říkáš, tak toho bych strašně chtěla, nemůžu ho vůbec jako sehnat. Nejobtížnější na sehnání? To je dobrá otázka. Ono to většinou, ono to je tím, že těch hostů jsou desítky, stovky, těch akcí je obrovské množství. Kolik ročně třeba, plus minus řádově? Letos máme v plánu za 13 týdnů udělat 30 přednášek s průměrem 200 lidí na přednášku. To je cíl. Věřím, že takový jako rozumný a zvládnutelný.
tomto měřítku já úplně si nevybavuju vlastně ty hosty a to jak, protože občas to dlouho, ale je toho fakt hodně. Nicméně třeba z mojí zkušenosti například u Andreje Babiše trvalo dlouho, než vlastně přišel, což bylo dané vytížeností toho harmonogramu, jeho programu. Ale jinak vždycky ti hosti mají nějaký racionální důvod, který já respektuju a nakonec se k té přednášce dostaneme. Takže se nestává, že by vám zrušili prostě přednášku dva dny předem, den předem, hodinu předem? Stává, ale uděláme jiný termín. Nestává se, že by to zrušili a už by to úplně odpadlo. Rozumím. Mají hosti nějaké speciální požadavky, kterým byste třeba nemohli vyhovět? Nebo vědí, že jdou mezi studenty, kteří... Často ano, ale vždycky se nějak domluvíme. Vždycky najdeme nějaké plnění, něco, čím to udělat. Je to hodně o vyjednávání, o nějakém přesvědčování, o přínosu a tak dále. Takže často mají různé speciální požadavky, ale vždycky něco vymyslíme. Vždycky vymyslíme nějaký kompromis, který je výhodný pro všechny. A jak své hosty vlastně jakoby vybírat? Kde je ten klíč, že dneska bude přednášet Andrej Babiš? Mm-hmm. Hodně se inspirujeme mezi úspěšnými lidmi, to je jedna kategorie. Druhá kategorie jsou lidi z konkrétních oborů, kteří můžou přinést konkrétní dovednost. Marketing, nějaké vyjednávání, prodej a další oblasti. No a třetí kategorie, ona je vlastně spojená s tou druhou, to jsou lidi, kteří už školí, kteří už nějaké know-how mají a kteří jsou dobří trenéři. Takže těm lidem dokážou něco předat. To je klíčové. Takže máte i nějaké pravidelné jakoby workshopy, které se třeba opakují nebo na sebe navazují, nebo aby tam byla nějaká ta kontinuita? Nás vědci říkají, že třeba recyklujeme hosty. Používají pojem recyklace a já nevím, takový zvláštní pojem, ale znamená to jednoduše to, že některé speakery opakujeme. Děláme je pravidelně a vidí, že třeba i někdy dvakrát za jeden semestr, protože jsou kvalitní, mají kvalitní obsah, lidem to něco přinese to něco dlouhodobě a proto to tak děláme. Jaké nadcházející akce Cesty úspěšných bychom si neměli nechat ujít? No, je toho dost. Tento semestr určitě sledujte Cestu úspěšných, protože v rámci plánovaných akcí to budou 2-3 akce týdně. Kdybych měl vyjmenovat nějaké konkrétní hosty, budeme mít Aleše Michla, který bude mluvit o tom, jak funguje svět peněz, to si myslím, že bude hodně, hodně zajímavé. Budeme mít témata týkající se chyb v komunikaci, budeme mít Honzu Leibla na přesvědčování, na prodej. Budeme mít ještě jednoho speciálního speakera, který se této oblasti bude věnovat. Tam vidím velkou sílu. Takže to jsou takové jako rychlé tipy, ale obecně, když si najdeš na Cestě úspěšných plánované akce, tak vidíš kompletní přehled a můžeš si najít to, co vyhovuje tobě, účastnice toho, co chceš. A je vidět jako veliký rozdíl mezi tím přednášejícím. Teď se ptám na to, jak rychle je ta plněná vlastně kapacita toho sálu, nebo jo, toho, co máte k dispozici. Jestli prostě jsou nějací tahouni, na které víte, že do dne prostě už je zavřená vlastně registrace, anebo jestli je vlastně jsou nějaké ty lidi, třeba právě ty, co se opakujou, ty recyklování, kde ta kapacita se už ani nenaplňuje. Je to tak, že někteří přednášející v rámci té Cesty úspěšných rostly, ať už na ní nebo v rámci nějakého vlastního programu. Třeba když jsme dělali první akci s Pavlem Moricem, který je velmi oblíbený, měl přednášku minulý týden, tak na tu akci přišlo 50 lidí. Nebo něco přes 50 lidí. Dneska s ním běžně plníme auly, protože má skvělý obsah, je zajímavý pro ty lidi, dokáže změnit postoj z velké části. A tak to je u těch speakerů většinou. Když přijdou a mají kvalitní obsah, mají co říct, tak často i během Cesty úspěšných se s ním pracuje dlouhodobě a roste zájem o ty přednášky. A moje poslední taková otázka, ty už si teda budeš končit za chvíli. A měl bych. Měl bys skončit a co bude s klubem, až teda dostuduješ a školu definitivně opustíš jako student? Jedna možnost je, že se tomu bude věnovat někdo jiný. Já pravděpodobně budu neustále tam nějakým způsobem figurovat, fungovat, budu tam mít nějakou svoji roli. Možná už se někdo víc bude věnovat tím té tvorbě přednášek a dalších věcí. Někdo by si to vzal asi na sebe, to je možná nejpravděpodobnější varianta. Tak Honzo, děkuji moc za rozhovor a pokud chcete být úspěšní, sledujte Cestu úspěšných, určitě si zajděte na nějakou jejich akci a pokud se nechcete ztratit dění na škole, sledujte nás.